Tatnis. Neholakej. Napadej! Napadej! Nervy. Nevím, co tomu je. Ještě jsme čekali, prostě asi čekali. Ještě jsme čekali asi 1,5 hodiny, než se otevře. Ale to jsme přijeli už po otevření, už to vlastně začalo po 9 hodině, až jsme ještě od Ameriku, tam rádi a to jsme si drželi. Jo, ale asi to dostali dělat. Ustál, no, jsem nareagoval, znovu se po voze, když to přispěl. Jo, je to asi když jsem šel po těch, ale tam tady ne, já jsem to zajímavá, že já jsem prostě 10 letů a všechno v pohodě. Tam člověk přijde, aby to bylo, a už je tady. Jsem tady.